Thank you.
I s tebou. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Sláva tobě, Pane. Ve stanovenou hodinu zahájili Kristův stůl a učitelé s ním řekli: dnes jsme s vámi tohoto velikonočního beránka, dříve než budu trpět, neboť vám říkám, už ho nebudu jíst, dokud se nenaplní Božím království. A vzal kalich, dal díky a řekl: vezměte ho a rozdělte mezi sebe, neboť vám říkám, od této chvíle budu révy, nepřijde Boží království. Potom vzal chléb, vzal díky a dával jim ze slovy: to je mé tělo, které se za vás vydává, to konejte na mou památku. Stejně tak vzali kalich, když bylo po večeři, a řekl: tento kalich je nová smlouva s pečetěnou krví, která se na vás prolévá. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Tak, jste. Učeří si to činte na mou památku, a tak si dal účast na svém kněžství. Skrze službu kněží rozděluješ církví chléb, života a kalich spásy. Proto tě prosíme za svou církev a za ty, kteří od tebe dostali poslání vést Boží lid. Dej, ať tvá církev je stále věrná tvému slovu, vydává o tobě v každé době věrohodné svědectví a vede všechen lid ke spáse. Prosím, kde vyslyš nás. Dej svatému otci Janovi Pavlovi, ne Františkovi, našemu arcibiskupi Janovi a všem biskupům milost, moudrost a sílu, aby mohli dobře plnit poslání, ke kterému jsi je určil. Prosíme tě, vyslyši nás. Pomáhej kněžím, aby byli dobrými otci farních společenství a učiteli křesťanského života. Prosíme tě, vyslyši nás. Řeholníkům a řeholnicím dej vytrvalost v celoživotní oddanosti tobě a ve službě bližním. Prosíme tě, vyslyši nás. Těm mladým mužům a ženám, které voláš ke kněžské službě nebo řeholnímu životu, dej odvahu říci ano k celoživotnímu zasvěcení. Prosíme tě, vyslyši nás. Pošli našim kněžím dostatek spolupracovníků
na apoštolské službě z řad věřících ve farnosti. Prosíme tě, vyslyši nás. Spojme se modlitbě, kterou nás naučil náš Pán, Otče náš, jen si na nebesí, posvěcej jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuvedi nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Pane Ježíši, ty jsi Pánem vinice a žní, vyslyš naše prosby za církev a její služebníky a dej, ať je v tvém lidu vždy touha po chlebě života a dostatek těch, kteří by ho rozdávali, nebo ty žiješ a královéš na věky věků. Amen. Amen. Píseň Chvalte ústa, číslo 704. Nebeský chléb, posiluj nás tímto duchovním pokrmem, abychom v tobě stále žili a poslední den byli slavně vzkříšení skrze Krista našeho Pána. Amen. Thank you.
Thank you.
být dobré. Zvonu, no.